není šálek jako šálek. Například tenhle. Budeme mu říkat třeba Mirek. A ten má dokonce i filmový ateliér. Jaký plánujete film? Hodně dobrý film si myslím, že to bude. A víc nic k tomu neřekneš třeba? Nemůžu, to je moc tajný, co to bude. Proč jsi vybrala zrovna filmařinu? Protože jsem byla už minulý rok a tak jsem se dosadla i teďka. Protože jsem byla už minulý rok a líbilo se mi to. Já jsem totiž byla několik let a na filmařině jsem nebyla ani jednou pro změnu. A na čem jsi byla vždycky? Divadlo, muzikál, divadlo, tanec, divadlo. Co je nejtěžší na filmařině? Asi vymyslet nějaký ten dobrý nápad a sepsat ten scénář nějak, aby to bylo jakože... Aby to dávalo smysl. A teď ti nejmenší. Co pak si pro nás připravili naši nejmladší účastníci Ambroziády? Tak jak je na tom vaše skupina se stresem z vystoupení? Jsou s tím absolutně jako v pohodě, oni budou totiž úplně skvělí. Tak jak to u vás bylo s vybíráním rolí? No, my to s těma rolema máme takový složitější, protože nikdo nemá hlavní roli. Všichni jsme tam za sebe a to představení je takový dost specifický. Jak jste si vybudovala tak dobrý vztah s dětmi? Opravdu vás vůbec neštvou, opravdu vás vůbec nezlobí, je všechno v pohodě? Tak to asi půjdu odpovědět do zákulisí, ne tady před dětma. Ne. Oni jsou miláčci, já občas na ně křiknu, ale to je jenom z toho důvodu, protože... Jsou prostě strašně šikovní, já vím, že od nich můžu očekávat hodně a děcka, křičím na vás, jsem na vás zlá. Ne, maličko. To vystřihněte, střih. Vy jste říkala, že vaše děti jsou hrozná zadíčka, je opravdu všechno tam bílé, jak se tam? No, když už mě opravdu hodně zlobí, tak říkám, že je samou láskou zabiju. Je Nora opravdu tak milá, není na vás třeba občas přísná? No, tak jakože takhle. Ona dokáže být velá, ale hlavně řve do mikrofonu. Za prvý, nám Nora pálí fixky, což je naše životá lektorka a potom nás štve, že nám pořád říká koncentrace, soustředění, sice nás za tohle možná zabije, když jsem to teďka prokesla. V pohodě, neboj. Takže není to dobrý, v pohodě, v klidu. Netvař se jak, jako co mám odpovědět, nikde tady nebylo jinde místo zase, takže... Jsi tak jo dobrý, mohla bys bez toho, jako mě to bavilo, víš.